Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel. A dnes jsem si pro vás připravil takové trošku netradiční video. Tier listy jsme tady kdysi dávno dělali a mě vlastně napadlo, proč neudělat tier list Harry Potter postav. Jeden takový jsem si proto našel, jich tady relativně hodně, samozřejmě to není úplně kompletní výběr. A rozhodl jsem se je rozřadit do kategorií vynikající, nad očekávání, přijatelné, mizerné, hrozné a troll. Co tady bude pro mě rozhodovat? Budou to samozřejmě moje sympatie k daným postavám. Do toho se ale budu snažit zohledňovat to, jak si myslím, že ta postava byla důležitá pro příběh, jak dobře byla napsaná a jak vlastně se nám do toho příběhu nějakým způsobem propsala, projevila a jak moc vlastně na ní můžeme vzpomínat. Já si myslím, že můžeme začít od hlavního tria, kde za mě Hermiona musí jít na vynikající pozici. Za mě z hlavního tria je to jednoznačně nejzajímavější postava, má největší spektrum názorů. Je samozřejmě inteligentní, skvělá čarodějka, takže za mě patří rozhodně sem. Za to Harryho Pottera bych dal asi do kategorie přijatelné. Já si myslím, že to je přesně ta postava, která je napsaná tak, že se s ní máte sice ztotožnit, ale vlastně nemá sama o sobě zas tak výrazný charakter. Rona vidím asi nad očekávání, podle mě je to něco mezi právě Hermionou a Harrym. Všechny ty postavy mám samozřejmě rád, ale vůbec si nemyslím, že jako jsou na stejné úrovni, co se týče toho samotného skriptu, jakým jsou napsaný a tak dále. No. Ginny, tady by byl obrovský rozdíl v tom, jestli se bavíme o filmové anebo knižní Ginny. Tu já dám do kategorie nad očekávání za Ronem, protože tuhle tu postavu mám ve knižní verzi docela rád. Ta také provede celkem velký vývoj toho charakteru, docela dost se tam kolem ní točí nějaké vedlejší dějové linky. Jo, celkově to vyvrcholení příběhu u ní zajímavý pro mě nad očekávání. Fred a George, ti mají pro mě legendary status a půjdou do vynikající, jsou to moje oblíbené postavičky, když nejsou v tom příběhu zas tak výrazní a důležití, jak se dá říct, tak jsou to postavy, které prostě si zamilujete podle mě, nebo většina lidí se prostě zamiluje. Pak tady máme jejich bratra Percyho, kterého já dám do kategorie nad očekávání, protože jeho charakterový vývoj je za mě jeden z nejzajímavějších v celém příběhu a jako u málo koho se vlastně stane celkem fajn průměrné postavy, postavou, kterou vlastně nemáte moc rádi a na konci dostane se k takovému jako vykoupení, že se vrátí k té rodině, pomůže obráncům Bradavic, takže za mě patří do kategorie nadočekávání. Pak je tady Bill, který v příběhu je sice v knížce relativně víc než prostě ve filmu, ale není nějak výrazný. Za mě ta postava není ani vlastně úplně, že bych si Kdyby ho nepoškrábal Shadowhřbet, tak si ho vlastně ani z knihy moc nepamatuju. Co mně přijde nejzajímavější je pasáž, když u nich vlastně je Harry s Hermionou a Ronem v Lasturové vile a baví se o skřetech a o tom, že nemají Gryffindorovi úplně věřit. Ale byla dám tím pádem do kategorie mizerné, protože jeho postava mě prostě nikdy příliš nezajímala nebo neoblíbil jsem si ji nějakým způsobem a ani mi nepřišla nějak zajímavá, nějak extra. Molly Weasleyová, no, ta půjde asi do kategorie přijatelné. Ta si myslím, že pro mě je takový průměr, taková průměrná postava. Arthur půjde určitě do kategorie nadočekávání, protože má pro mě navíc oproti Molly jednu zajímavou dějovou linku a to je ta jeho, nebo to jeho hobby, dějovou linku o tom, že prostě sbírá ty mudlovské věci, je na tom postavených spousta jakože malých vtípků a třeba prostě ten jejich příjezd na mistrovství světa ve Fanfarpálu, kde vlastně řeší třeba ty kouzelnické peníze, on se snaží za každou cenu, aby to vypadalo, že jsou teda jako mudlové, i když na to všichni ostatní kašlou, pro mě zajímavá postava a ne úplně do nejvyšší kategorie, ale sem patří. Brumbál, no, tady váhám, jestli ho dát úplně nahoru nebo nad očekávání a to teď se nebavím o sympatích k této postavě, ale prostě vzhledem k tomu, jak celkově je ta postava popsaná, vytvořená, asi úplně na top ho nevidím, dám ho nad očekávání. Ten celkový jeho příběh je zajímavý, ten jeho charakter se zase hodně projevuje v těch posledních dílech, že tam na začátku ho máme jako takového klasického génia, který všechno zajistí, všechno zvládne, všechno dokáže a na konci se nám začnou objevovat jeho temné stránky, takže ta jakoby postava má nějaký zase další vývoj, který třeba jiné postavy nemají, ale na vynikající to ještě nevidím. Co Hagrid, tyjo, no, tady asi zase už nejdu na tu nejvyšší příčku a já ho dám asi do kategorie jako nadočekávání. Zase je to postava, která má strašně moc zajímavých
těch vedlejších dějových linek. V tom hlavním příběhu se samozřejmě pořád pohybuje, ale vlastně to nejlepší na něm jsou třeba ty vztahy s Olympou Maxim, jeho vztahy se zvířaty. Jo, je to skvěle napsaná postava, mám ji rád, ale do vynikajících nepůjde. Tam půjde Severus Snape, protože to je postava, kterou prostě bezkonkurenčně, je to za mě nejlepší charakter celé knihy, jako tím, jak je napsaný. Ne, že bych ji měl nějak rád, jako že bych si k němu vytvořil nějaký vřelý vztah, tak za mě prostě jeho příběh v tom ději je prostě úplně skvělý. Možná se taky úplně nestotežňuji s tím, jak na konci vlastně má být vykoupen těmi svými jako činy, protože mně přijde, že spoustu toho, co napáchal vlastně, když to tak řeknu, během toho samotného příběhu, jak se choval ke spoustě studentů, prostě tak rozhodně to byl spíš jako zlý člověk než dobrý člověk, který ale držel na straně vlastně těch našich postav z jistých svých osobních důvodů, ale je to rozhodně zajímavá postava a podle mě na vynikající patří. Stejně tak jako Voldemort, to je vlastně paradoxně, já to říkám, je to moje nejoblíbenější postava z toho příběhu, protože je prostě zkrátka nejzajímavější, úplně se vymyká všem těm ostatním postavám, co se týče jejich běžného fungování ve světě čar a kouzel. On zašel prostě v kouzlech tak daleko, ty vzpomínky na něj a jeho minulost je za mě to nejlepší, co nám příběh třeba v šestém díle nabízí. Pro mě vynikající postava Sirius Black, no ty jo, asi bych to viděl jenom na přijatelné. Jednak v tom příběhu není tak dlouho, jednak mě třeba v rámci Fénixova řádu místy trošku štval. Vlastně nejradši jsem ho měl paradoxně ve čtverce, kdy se víceméně s Harrym domlouvali jenom na dálku, sice se pak viděli třeba v prasinkách nebo v té jeskyni za prasinkami, ale k té postavě mám daleko vřelejší vztah než ke spoustě, které jsem dal výš, nicméně si myslím, že není až tak zajímavá, proto jsem ji dal do přijatelných. Neville Longbottom pro mě půjde do kategorie nadočekávání, protože z Nevillea prostě de facto je to, co by mělo být definicí nadočekávání. To, co od Nevillea čekáte, totiž stokrát překoná v tom příběhu. Profesorka McGonagallová míří do vynikajících, moje oblíbená profesorka, výborná. Takhle, tady. Troll. Nemáme ji rádi, jo? Ale dává mi tam jenom takhle ze svého přesvědčení. Jinak by to jako postavově, vývojem charakteru a tak dále mělo být určitě výš, ale nemám ji rád, tak půjdeš do trolu. Alastor Moody, tam asi půjdu do kategorie přijatelné, to je postava, která jako tím, že ve čtverce vlastně Alastor Moody de facto není, je tam místo něj jeho dvojník a jinak ho moc nepozorujeme, tak pro mě je to taková průměrná postavička, možná ho dokonce dám do mizerné. Vernon Dursley, tady asi nevím, tady jako postava není nějak zvlášť charakterově zajímavá, je to vlastně takový jako stereotyp toho člověka, který jako bojuje proti tomu základnímu, na čem stojí ten náš příběh. Kam ho dáme? Asi půjdeš sem, Vernone. Jo, ten má asi za mě i z Dursleyových celkově takový jako nejplošší charakter. Cornelius Popletal jako postava si zaslouží minimálně přijatelné. Má celkem velký charakterový vývoj, že jo, z takového přicmrndáčka, který vlastně sice je ministr kouzel, ale vlastně to nechává víceméně na Brumbálovi, se najednou pustí do odboje a ten vlastně nakonec prohraje kvůli své vlastní blbosti, protože prostě je nevěří tomu, co všichni, nebo ne všichni, co mu jako spousta lidí říká, že je pravda. Ale postava je to jako bezesporu zajímavá. Peter Pettigrew, no, tady jsem jako na vážkách. Tady k této postavě vlastně nemám paradoxně přesto, že je to vlastně smrti jed, k němu nemám negativní vztah, k němu bylo vždycky víc líto, než že bych jako ho neměl rád. A proto ho asi nechám v kategorii přijatelné. Je zase pravda, že tahle postava se výrazně odlišuje od většiny postav v tom příběhu. Tam jsou buď postavy loajální jedné nebo druhé straně. Peter Pettigrew je vlastně výjimka, která je někde na tom pomezí. On vlastně jako chce hlavně prospěch pro sebe, který vybere si za každou cenu u jedné nebo druhé strany. Hlavně, aby on se měl dobře. A to je podle mě jako, já možná dám na dočekávání. Je to vlastně zajímavější postava za mě než Sirius třeba, ne? Nebo než Molly Weasleyová. Doby míří do vynikajících. Skvělá postava, výborná v průběhu, hlavně knižní série je skvělá ve čtvrtém i v pátém díle třeba, takže za mě sem. Draco Malfoy je takový typický za mě jako ten bad guy, nebo taková ta prostě charakterová postava, která prostě je do toho jasného kontrastu s Harrym. Jo, na konci tam přece jenom nějaký drobnější odklon od toho, co celou dobu hlásal a myslel si a to zařídí a tady těchhle řečí, tak to všechno tam jako
se trošku na konci změní, ale jinak je to podle mě jako typický prostě jako protipol té Kladné hlavní postavy. Dudley ho dáme taky do přijatelných. Dudley je za mě jako z Dursleyových nejzajímavější postava rozhodně. Horácio Křiklán má charakterově určitě jako víc než některé jiné postavy. Asi ho dáme do přijatelných. Když je by na dočekávání, že bychom mu dali. Já nevím, kam jsem ho dal v tier listu bradavických profesorů, ale tam jsem měl trošku jiná kritéria. Tam jsem hodně řešil, jako, jak podle mě dobře učili, jak jsem mu jako, nebo prostě trošku jsem na to pohlížel jinak než tady. Lenka Láskorádová půjde dno na dočekávání, to je vlastně taková jako strašně atypická studentka, kterou si myslím, že většina čtenářů i diváků bude mít ráda, stejně jako já. Hlavně jako zajímavá, zase prostě ty postavy, které se výrazně odlišují od průměru, jsou vždycky plus. Cedric Diggory za mě do mizerných, nevím, nikdy jsem tu postavu prostě, byť vím, že ho má strašně moc lidí jako rádo, tak jako... Nevím, já jsem nikdy tu jeho postavu, já jsem ho vlastně nikdy jako nepochopil tu jeho oblibu, ať už z filmové nebo knižní verze u prostě tolika fanoušků. Mně vlastně vůbec nebylo líto, když umřel, jo, když to řeknu takhle blbě, jo, jako mě to vlastně neštvalo proto, že by umřela ta postava. Spíš jsem prostě si jako nepřál, aby Voldemort vraždil v ten moment, když jsem tu knihu četl, ale vlastně mi bylo úplně jedno, že ten, kdo zemřel, je Cedric, takhle bych to řekl. Tetu Petuny, tyjo, já jsem říkal, že asi nejradši, nebo jako beru nejlíp z těch Dursleyových, ale aspoň přijatelné si za mě zaslouží za tu minulost, kterou tam máme. Vlastně ona na rozdíl od Vernona má ten důvod, proč nemá ráda kouzelníky. Vernon to tak má prostě automaticky a vlastně jako... Vernon podle mě v ničem za celou dobu nezměnil ani trochu svůj názor, jo, jako zatímco Teta Petunie prostě v některých momentech bylo vidět, že prostě nějaký pocit nebo nějaký vztah k tomu světu kouzelníku přece jenom i přes ty všechny problémy má. Krátura, to je docela zajímavá volba, kam tohodle skřítka dát, protože je to postava, která je tam jedna z nejméně, ale za to má za sebou docela fakt jako zajímavý background. Asi by si nezasloužil za mě úplně na dočekávání vzhledem k tomu, co tam vidím za postavy, proto ho dáme do přijatelných. Pan Skrk, to je zajímavá postava, ale vzhledem k tomu, že se objeví jenom v jednom díle a zas až tak, jako, když ten charakter je jako dost výrazný, jako má tam hodně, jako zase to má dost background, tahle ta postava, zase jako hodně kolem sebe, tak ji dáme asi přijatelné. Filch je sice jako výrazná postavička, ale dáme ho do mizerných, jako za mě to vlastně není vůbec zajímavá postava svým způsobem. Je to takový zase jedna z těch záporných postav, která se tam nějak myhne. Viktora Kruma dáme taky do mizerných. Jako za mě potenciál téhle postavy nebyl vůbec využitý v tom příběhu. Podle mě z něho Rowlingová udělala něco, co jsem asi neočekával. Ono je to vlastně jako dobře, ono je to myšleno tak, že vlastně jako na koštětí a na fanfrpálu je to borec a mimo to vlastně nic moc. Asi to tak mělo být, ale já jsem tady s tímhle vyzněním nikdy nebyl vlastně úplně v pohodě. K němu můžeme přidat rovnou i Flair, když ji tady vidím. To je za mě úplně to samý, že prostě podle mě na to, že Turnaj tří kouzelníků byla strašně velká věc, jako měla být, tak ty postavy z něj vůbec nejsou tak dobré, jak prostě by být mohly. Vidím tady profesorku Triloniovou a Zlatoslava Lockharta, oba asi dáme do přijatelných. Nad očekávání to ještě nevidím, tam ty postavy, které jsou nad nima, jsou pro mě asi zajímavější. A hlavně jako třeba Lockhart je prostě otázka jednoho dílu de facto. To je taky, do toho trošku se snažím zohledňovat, když ta postava vlastně nemá žádný úplně jako posun. Triloniová vlastně je trošku zajímavější, ale zase jsou tam s ní spíš jako epizodní momenty a myslím, že si k ní málo kdo vytvořil nějaký lepší vztah. Lucius Malfoy, to půjde asi jaký do přijatelných, to podle mě je na úrovni draka, prostě je to zase, to je takový protipól ku Siriusovi, Remusovi a tady těm vlastně jako starším postavám, které mají být ti kladáci. Tongsa půjde do nadočekávání, ne, že by ta postava byla tak zajímavá, ale mám ji rád, jako, to je tady převáží moje sympatie. Crabbe a Goyle, tyjo, oba dva dáme do hrozných, protože to jsou postavy, které jsou prostě jako... Ty vlastně oni za těch 6 dílů de facto nic neudělají, jo, prostě až v 7. se tam nějak jako trošku víc jako odprostí od toho Malfoye, ale vlastně jsou to jako úplně nezajímavé postavy, prostě jsou to dvě gorily, které chodí s tímhle borcem. Za to Bellatrix Lestrangeová jde za mě nahoru, ta je pro mě jako jeden z... Je to jednoznačně nejlepší smrtijed, nejlépe napsaný smrtijed, nejzajímavější smrtijed oddaný Voldemortovi. Za mě nejzajímavější postava ze zlého spektra, když pomineme Voldemorta. Cho Changová, tu jsem si nikdy neoblíbil, dáme jí mizerné.
Dean Thomas pro mě půjde do přijatelných, taková jakože fajn postava, tak přidáme k němu i Sheamuse. Jsou to takové jako, jsou to epizodní role, dá se říct, nebo prostě jako objevují se tam relativně často, ale nějaký velký charakterový vývoj tam teda nepocítíme. Vůda dám taky do přijatelných, ale je pro mě jako pomyslně trošku výš než tyto dvě postavy, protože mě bavilo to jeho jako neustále jako řešení toho fanfarpálu a že do toho byl tak strašně zapálený, to se mi líbilo, ale dát ho výš nechci. Já teďka udělám ještě jednu věc, já tady vyhážu pár postav velmi rychle, to bude tady do mizerných Madame Pomfrejová, která v tom příběhu vlastně, zase je to strašně nevýrazná postava, která tam de facto nehraje žádnou roli, je tam, ale vlastně, kdyby neměla jméno, tak je to skoro jedno. Potom tady vidím Buclatou dámu, tu dáme do trolu, protože vůbec nechápu, proč by měla být tady v tomhle jako někde výš, za mě to vlastně ani není postava. Amos Diggory půjde aspoň do mizerných, ale taky je to, podle mě tady v tom tier listu jako některé ty postavy vůbec jako nemusely být. Stejně tak do mizerných dáme tady Olympu Maxim a Igora Karkarova. Oba dva za mě jako zase, jak opakuju, u Turnaje tří kouzelníků mají totálně zabitý potenciál toho, jak ty postavy mohly být zajímavé. I když pravda, Olympě dáme přijatelné za tu výpravu za Obry, to si zaslouží. Pozri, ako sa získává otrokyňa. Ježíš Maria, to nemůžu ani snad tady říct, ale risknu to, dám to do toho videa, když to mohli udělat borci ze Studio POK. No každopádně tady máme Angelinu, tu dáme asi do přijatelných. Jako přijatelných je taková ta prostě prostřední kategorie, kam asi můžu dát ještě vlastně tady ty studenty všechny, si myslím. To jsou postavy, které jsou jako v pohodě. A je taková ta pomezní mezi mizerným a přijatelným. Já možná do těch mizerných dávám i víc ty charaktery, které mi přijdou, že jsou jakoby, že prostě nenaplnili ten potenciál toho, jak zajímavě vypadají. Koho dám ale určitě do hrozných, tak je Colin Creevy, ten mě jako vytáčel brutálně. Ne, to jsem byl moc hodnej, půjdeš sem, nemám tě rád. Je mi líto, že jsi na konci zemřel, ale nemám tě rád. Já nevím, kam dát třeba Jamese a Lily, protože to za mě skoro nejsou postavy, tak je dáme asi do mizerných. Jo, jako oni tam nějakým způsobem jsou, jako tam minulost té Lily, jo, ale já fakt nevím, tady to, u některých postav se mi to strašně těžko zařazuje. No, potom tu máme Ritou Holoubkovou, ta půjde asi taky do mizerných. Rufus Brousek, tyjo, zase to je postava, která je tam dost krátce na to, aby si zasloužila nějaký fakt jako vysokou známku. Mizerné, protože jako taky se ukázalo, že přestože to měl být silný ministr, tak vlastně úplně, jako byl mentálně silný, fyzicky silný, schopný, dokázal jako udržet tajemství ohledně Harryho, ale vlastně vůbec nedokázal nic v rámci své pozice na ministerstvu změnit. Pak tady máme Remuse, který půjde na vynikající pozici, je to asi můj nejoblíbenější profesor, dá se říct. Kam koho dáme do trolu, je ufňukaná Uršula, ta mě srala upřímně strašně dlouho, jako v tom příběhu, nemám ji ráda. Úplně jsem si ji znenáviděl po tom, co jsem hrál Harryho Pottera 5, kde za vámi pořád létá, když něco splníte. Upřímně, když si dám na ty další postavy, tak už si nejsem vůbec jistý jejich zařazením, no. Tetu Marge dáme asi do mizerných, ta byla aspoň zajímavá, tam byla tam chviličku, ale byla zajímavější než celý Vernon pro mě. Batildu Backshotovou dám úplně na spodek, protože to tam vlastně vůbec nebyla. Ollivander asi si zaslouží mizerné, takové jako nic moc. Celkem mě ten jeho charakter zklamal, když se tam objevil v pozdějších dílech. Quirrell si zaslouží alespoň přijatelné. Tam, když to, tam je možná i na dočekávání. Jako když jsem četl jedničku, jak jsem rozhodně nečekal, že Quirrell se vyvine do tady téhle podoby. Jo? A vlastně jo, proč ne? Aberforta dáme do, tyjo, asi mezi mizerné, jako zase je to postava, která prostě tam není dost na to, aby si vytvořila nějaký úplný background a tím pádem tady prostě nahoru jít nemůže. Nahoru už určitě nepůjde nikdo, já si myslím, že tady ty postavy většina, jako ten Silnička půjde asi do mizerných, i když jako má tam zase něco za sebou, nějaký jako ty řeči o tom, že může být smrtět, není smrtět, blablabla, ale zase nic moc extra zajímavého. Narcisu dáme taky tam, profesory dáme pak do přijatelných, protože je mám rád oba dva. Grihuka dáme do mizerných, Kingsleyho asi do přijatelných, Dungus se taky. No a Šedohřbeta taky, to si myslím, že jsou takové ty průměrné, to je pro mě takové ty průměrné postavy, jako která je sice zajímavá, ale ne až tak, abych ji dal výše. Jo, zase říkám, je to strašně pocitové dělat tier list, prostě tak, já jsem se snažil si určit nějaké podmínky, ale ne vždy se jich držím, ne vždy prostě dokážu to objektivně posoudit, možná vy byste to rozradili úplně jinak, to samozřejmě můžete to udělat, doufám, že jsem nezapomněl vám dát odkaz přímo na tady tento tier list dolů do popisku. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a my se uvidíme u nějakého dalšího videa ze světa čar a kouzel.